Vítej u představení šampiona do hry League of Legends, ve kterém se seznámí s Jorikem, pastýřem ztracených duší. Na poměry stínových ostrovů je Jorik docela hodný chlapík. Tento bývalý mnich chce jen osvobodit duše, které jsou po celé tisíciletí uvězněné v černé mlze ostrovů a neváhá se uchýlit k poněkud drsnějším způsobům, jak svého cíle dosáhnout. Jorik nese břímě tisíce zatracených duší, které se svíjejí v jeho démonickém plášti. Pastýř tyto ztracené duše využívá k tomu, aby se vypořádal s každým, kdo se mu postaví do cesty. Možná se jim to nelíbí, ale to Jorika nezajímá. Udělá všechno proto, aby dosáhl svého, i kdyby to znamenalo rozpoutat malé peklo. Naše duše jsou nízkou cenou za očištění této země. Jorikova pasivka je pastýř duší. Když v Jorikově blízkosti padne nepřátelský poskok či neutrální příšera, zbyde po nich občas hrob. Po padlých nepřátelských šampionech se hrob objeví pokaždé. Hroby zůstávají, dokud se Jorik nevzdálí. A cože ty hroby dělají? Pozor, teď to bude trochu strašidelné. Jorikovo kvéčko zpřístupňuje dvě oddělené schopnosti. Poslední pomazání a probuzení. Poslední pomazání posiluje pastýřův následující základní útok, takže způsobí vyšší poškození a vyléčí trochu zdraví. Pokud má Jorik méně než polovinu zdraví, hodnota léčení se zdvojnásobí. Jestliže poslední pomazání zabije nějakou jednotku, automaticky se vytvoří hrob. Pokud jsou v blízkosti alespoň tři hroby a poslední pomazání se zrovna přebíjí, Jorik může seslat probuzení, aby z hrobu vyvolal mlžné chodce. Mlžní chodci se chovají v podstatě jako obludní poskoci. Najednou však můžeš mít jako svůj nemrtvý doprovod maximálně čtyři. Pokud se chodci od Jorika moc vzdálí, zemřou. Takže Jorik může mít chodce, ale Graves nemůže mít doutník? Chce-li Jorik vyhrát rané potyčky v lajně, musí si počkat, až se mu pěkně rozroste jeho hřbitov. Tady se Irelia dostala do pěkné šlamastiky, protože se příliš přiblížila k jeho hrobům. Když se mlžní chodci vynoří, Jorik je následuje, způsobí nějaké to poškození navíc a ještě se trochu vyléčí, čím získá snadnou výhodu. Jorikovo dvojité V je temné procesí. Pastýř přímo ze země vytrhne několik mrtvol a z jejich hnícího masa vytvoří zeď, která obemkne cílovou oblast. Zeď se sama po několika sekundách rozloží, ale lze ji také zničit nepřátelskými základními útoky, ať už zevnitř nebo zvenčí. Jorik i jeho spojenci mohou temným procesím procházet. Kdykoliv potřebuješ uzemnit klíčový cíl, anebo prostě jenom utéct před živými, kruh rozpadajících se mrtvol je přesně to, co potřebuješ. Tady Jorik seslal temné procesí sám na sebe a vytvořil tak klíčku, ze které se může dostat jen on sám. Na rozdíl od Kleda nepotřebuje žádné lano, aby udělal past na medvědy. Jorikovo Ečku je truchlivá mlha. Po seslání Jorik vrhne hroudu z mlhy, která nepřátelé poškodí a zpomalí. Když se Jorik pohybuje směrem k nepříteli označenému mlhou, získá bonus k rychlosti pohybu. Skutečná síla této schopnosti však spočívá v tom, že může ovládat jinak neúplně bystré mlžné chodce. Tvoji chodci také získají bonus k rychlosti pohybu a skočí k mlhou označeným cílům, načež jim zavaří, dokud s nimi nebude amen. Jestli chceš se svým soupeřem držet krok, malá hrst mlhy mu pěkně přilepí nohy k zemi. Krvavý mák z téhle potečky málem vyvázl, ale mlha pomohla Jorikovi udržet Vladovi zásoby krve pěkně na suchu. Jorikovou ultimátkou je žalospěv za ostrovy. Jorik vyvolá mlžnou panu, která si sebou na vyšších úrovních přivede i pár mlžních chodců. Pana se sama pohybuje a útočí a sama tlačí lajnu. Zároveň si na pomoc přivolá mlžné chodce z jakýkoliv nepřátel, kteří padnou v její blízkosti. Pana zmizí, kdykoliv Jorik zemře, ale na rozdíl od mlžných chodců se nemusí zdržovat v jeho blízkosti. Když Jorik zaútočí na cíl Pany, způsobí bonusové magické poškození, jehož výše se odvíjí od maximální hodnoty zdraví nepřítele. Pokud si Jorik pustí do boje na doslech Pany, je natolik chytrá, aby mu pomohla. Bonus k útočnému poškození, který poskytuje, zničení velice nebezpečnou dámu v soubojích jeden na jednoho. Tady Jorik před bojem nemusí čekat navíc hrobu, místo toho si zavolám svou milou kamarádku a jde si přímo pro zářez. Přízračná dvojka bojuje jako jeden muž a nedala Shenovi žádnou šanci. Když jde Jorik do boje, je nejlepší, pokud má po boku celé hejno. Tady Jorik čeká, až bude mít všechny čtyři hroby a poté sešle temné procesí.
Pak vyvolá svou armádu gůlů ve chvíli, kdy se jde Gangplank pro pár poskoků. Jakmile je polapen, pošle na něj Yorick své nemrtvé kámoše pomocí dobře mířené truchlivé mlhy. V lajně má Yorick k dispozici několik příležitostí ke skutečně silným úderům. Pokud tyto příležitosti mine, může se stát velmi zranitelným. Starý zasmušilý mnich tady má zrovna silnou pozici, ale minul své Ečko a tak jeho chodci mocnou duelistku zcela ignorují. Fiora chytře využije situace a hravě si s chodci poradí, aby měla s Yorickem dost prostoru na lexi šermování. Snad z toho Yorick nehodí šavly. Co se týče výhod po týmovém souboji, na Yoricka asi nikdo nemá. Tady si šetřil svou ultinu na konec boje, takže Pana se svými hníjícími kamarády může odvést pozornost věže na první čtyři útoky. Díky její pasivce se obraná vlna poskoků promění v Yorickovu vlnu ghoulů. Díky nové vlně mrtvoláků pod věží se pastýřův tým snadno prokouše i inhibitorem. V týmových bojích je Yorick příliš pomalý na to, aby se vrhal vpřed, a proto si vede lépe v zadní linii, odkud pomáhá tahounům. Tady si Yorick chytře stáhne, aby se vypořádal s ledovými královnami, které jej obklíčily zezadu. Otočí se, aby pomohl zadnímu voji, a hbitě udělí Fioře poslední pomazání. Jakmile uplyne přebíjecí doba temného procesí, sešle jej na překrmenou Ash, která si dá k večeři maximálně tak bumerangové ostří. Nemáš se přejídat, holka. Yorick nemusí být v lajni, aby mohl vyvíjet rozdělený tlak. Tady vidí, že jdou jeho kamarádi na barona, a tak ve spodní lajně nechá svou kamarádku Božku o samotě, aby si to holka taky užila. Pokaždé, když její úderníci zabijí nepřátelského poskoka, rozšíří svůj fanklub mrtvoláků a brzy jich je dost na to, aby se vrhli i na samotný inhibitor. Yorick je mezi tím na párty u bazénu v horní polovině řeky. Tam nutí nepřátelský tým, aby se buď vzdal barona, nebo doufá, že dokáže zvrátit týmový souboj dřív, než Pana rozdrtí spodní lajnu. Nakonec Yorickův tým zvítězil na obou frontách. Pastýř se vrátil ke svému stádečku a vyhrál hru. Díky za sledování představení šampiona Yorika. Klikni na odkazy pod videem a vyvolej nekonečnou temnotu, která zničí celý svět.